Tak, zdravím vás, vítejte na kanále Trade Guru. Dneska máme 28.10., to sobota, máme za sebou docela náročný týden na finančních trzích. Podíváme se na nějaké technické analýzy, co očekávat od dalších týdnů, měsíců, kam se trh může ubírat, jak ve světě kryptoměn, tak ve světě akcí a komodit. Množí se mi tady jako kdyby zprávy neboli dotazy na to, až se podívám na ten Bitcoin a někomu poradím, nebo tak já jsem se rozhodl přímo natočit video, jako kdyby o celkovým jako trhu, jak to teďka vypadá, na co se chystám, na co se připravuju, co obchoduju a co vidět jako v dalších následujících týdnech a měsících. Jen než začneme, chtěl bych vás upozornit, že všechno, co tady říkám, neberte jako žádné investiční doporučení, je to čistě můj spekulativní názor, jak obchoduju já, jaký mám analýzy, jaký mám ten pohled jako kdyby na ten trh. Nezapomeňte, že když obchodujete na burze, ten trh funguje jenom tak, že se přesouvají peníze z účtu na účet. Jo, jeden je short, jeden je long, takže ty peníze se jenom přesouvají z jednoho obchodníka ke druhému. Jo, takže těch názorů je plno, takže je na vás, který potom si vyberete a podle čeho se budete jako kdyby řídit. Nejlepší strategie je si zhlédnout nějaký videa, ale stejně si tu strategii nachystat sami, protože pokud máte důvěru ve tu svou strategii, kterou provádíte, tak vás potom nemůže rozhodit žádná zpráva ani nic jiného, co se v tom světě teďka děje. Tak a pojďme se teda podívat na to, co vás nejvíc zajímá, je teda Bitcoin, jo, který už mám tady nachystaný. Díváme se na týdenní graf, kde jedna svíce vlastně obsahuje jeden týden, jo, obchodní. Takže vidíme, že tady po tím růstu, kde jsme se dostali na nějaký skoro 70 000, myslím to bylo, jo, máme tady prostě ochlazení trhu, jo, teďka jsme se vrátili a tady teďka od začátku roku ten trh prostě tady nějak tak jako kdyby jede pomaličku nahoru a teďka v posledních týdnech se stala teda obrovská pumpa z důvodu vydání falešných zpráv ohledně už schválení spotového ETF na Bitcoin. Ten, kdo se o Bitcoin zajímá, tak určitě ví, co to znamená. Jo, protože ty lidi, co sledují Bitcoin, tak určitě na tohle čekají a je vidět, že ten trh na to reaguje opravdu silně. Jo, to zveřejnění má Bitcoinem konců roku až na začátkem roku, teď si nejsou vůbec jistý, vůbec nevím, kdy to je. Samozřejmě jsem na to připravený, hlídám ten graf a ty ceny, co nám tady dělají, půjdeme se hned na to podívat, mám to tady nachystám. Tak, jo. Takže máme tady Bitcoin z denního hlediska, jo, jedna svíce znamená jeden obchodní den. Tak to, co se tady stalo, vím, že tady jsem byl někde na ryba, jo, 16.10. Jo, a já jsem byl někde až, myslím tady. Vím, že tady předtím přišla taková pumpa, kdy se Bitcoin dostali falešné zprávy na to, jo, to bylo tady. Tady to určitě bylo okolo 14.10., kdy vyšla zpráva, že Bitcoin je schválený jako spotové ETF, bohužel to byla falešná zpráva, takže ta cena během chvíle vlastně vystřelila na $30,000 a pak se hodně rychle jako stáhla jako zase zpátky, jo, protože to byly falešné zprávy. To, co ale následovalo potom, je vidět, že od té zveřejnění té falešné zprávy ta cena pomaličku furt jede navrch, když tady přišla ještě obrovská jako dvě pumpa nahoru na otestování $35,000. Jo, a teďka ta cena tady nějak konsoliduje. To, co nám to ukázalo, je, že ten trh očekává to schválení toho ETFK na ten Bitcoin a jaká ta reakce asi jako přijde. Jo, tím pádem, že nám to dokáže udělat takovýhle obrovský pohyby, tak ne, že bych byl opatrný, ale určitě je ten trh nastavený na to a počítá s tím, že to spotový ETF bude schválený. To, na co si dávat pozor, kdyby tam přišly nějaké negativní zprávy nebo to ETF nebylo schválené, tak ta cena, jo, klidně se může jako v pohodě vrátit na nějaký nižší úrovně. Takže pro mě nakupovat teďka na $35,000 není zase tak úplně jako, nejsem tomu nakloněn, než když jsem chtěl nakupovat na 25 nebo 15. Jo. Teďka ta cena je vystřelená, já teďka vlastně čekám, co se bude dít. Rozhodně z investičního hlediska vůbec nenakupuju teďka, já obchoduji jenom krátkodobý pozice. Rozdíl mezi tradingem a investicemi určitě každý ví, kdo se známí o finanční trhy. Já vyhledávám jenom krátkodobý pozice na obchody. Tím pádem tady teďka vidím, že ten trh je natažený, jsme u důležité rezistence, jo, já teďka čekám, že ten trh půjde možná tady kousek doprava, jo, bude to tady nějaká konsolidace. A pak jestli přijde průraz na těchto úrovních přes těch 35,000, tak jak bych chtěl vidět, aby to vypadalo, abych byl jako pozitivně nakloněn na ten long. Jo, pokud nám v dalším týdnu nebo prostě v dnech přijde proražení, silný proražení téhle úrovně $35,000
a ta denní svíčka uzavře bez těch stínů, co tady jako kdyby vidíte, a bude silně uzavřená nad tou úrovní, tak to očekávám jako pozitivní signál, ale ještě tam nebudu naskakovat, počkám, až ta cena přijde otestovat znova tu úroveň, kde to prorazila, to znamená toho úroveň supportu na těch 35 tisících. A tady bych chtěl potom nakoupit a spekulovat na to, že ta cena klidně poletí až tady na těch 40 tisíc. Jo, to je můj plán, protože bez ohledu na to, jestli nám někdo píše, že ta cena vyletí už teďka na 120 tisíc, to je všechno moc krásný, ale nezapomeňme na to, že zprávy jsou pro nás nerelevantní k tomu, že vždycky má pravdu cena v tom grafu. Má pravdu jenom to, co nám znázorní ten graf a podle toho musíme provádět ty obchody. Takže je úplně jedno, kdo co píše. Já teda zprávy jako sleduji, nepřímo jako o kryptoměnách, hodně teďka ohledně toho spotového ETF, ale já spíš řeším zprávy, kde mi vychází údaje o inflaci, z trhu práce a vlastně tyhle důležité údaje, které jsou pro mě důležitý na obchodování, než že někde někdo něco píše, že cena půjde tam a tam, nebo je tady konec světa. Ne. Podle toho s tímhle má hodně problém začínajících traderů, že řeší tyhle zprávy a nechávají se hodně rychle jako kdyby zvyklat. Nezapomeňte na to, že jediný, co má pravda, je cena v tom grafu. Nic víc. Teď se na to ještě zrovna vrátíme tady. Takže tady vidíme, že pokud přijde bull run, tak se podíváme na těch 40 tisíc dolarů. Určitě si myslím, že tam můžeme klidně přijít. Pokud přijde to schválení, a já si myslím, že nejsem si jistý, jestli to přijde nebo ne, jaký bude ten výsledek, nechci na tím spekulovat. Ale pokud bude to pozitivní, tak ta cena klidně odstřelí, jako kdyby nahoru. Což jako je u Bitcoinu jsme svědky toho, že ten to klidně dokáže. Ale na co musíme být připraveni jako trader, tak je to, že pokud to spotový ETF nebude schválený, tak ta cena klidně se může tady propadnout, jo, klidně na 30 tisíc, klidně může přijít průraz a může nám spadnout klidně na 25. Jo, to není vůbec nic, co by se nemohlo stát, jo, ta cena na ten Bitcoin to klidně může udělat a samozřejmě ta likvidita teďka je tady naskákaných jako plno longařů a přišly by ty negativní zprávy, tak to hodně rychle ten trh vypláchne jako zpátky. Jo, takže být tady opatrní a čekat na to, být trpělivý a čekat na to, co nám ta cena tady vytvoří. Jak říkám, pokud nám denní svíce uzavře nad tím, přijde ten průraz na 35 tisíc, tak já z krátkodobého hlediska určitě budu spekulovat na to, že ta cena se podívá na 40 tisíc dolarů. Naopak, pokud nedojde, tak ta cena klidně může vyklesat zpátky na 25 a možná i níž, jo, protože ty očekávání tam jsou teďka obrovský, ale nikdo z nás neví, jak to dopadne. Tak to jsme se podívali na Bitcoin, já ještě teda k tomu, když se ptáte na nějaký altcoiny a takový tý Apecoin a Cardano, jo, a tady tohle já moc tyhle coiny neobchoduju, protože se většinou soustředím hlavně jako kdyby na Bitcoin, ale samozřejmě pokud Bitcoin půjde navrch, tak ty altcoiny půjdou jako kdyby s ním. Jo, Bitcoin nám udává ten trh jako kdyby těch kryptoměn, proto je pro mě jako nejdůležitější a proto se o ně nejvíc zajímám. Tak to je k tomu Bitcoinu a teďka se budeme podívat na americký index S&P 500. Určitě víte, co to znamená. Americký index S&P 500 neboli SPDR je hlavní světový index, který udává jako kdyby trend ekonomiky a vlastně co se ve světě děje. Pojďme se na to teda podívat. Tady vidíte, mám tady denní graf, kde vlastně po téhle úžasné rally, kdy jsme hli navrch vlastně od začátku roku, nám tady to prorazila ta cena, tu trendlineu, tu spodní, zároveň ten support a ta cena od té doby vyklesává stále níž a níž. Jo, jsme prostě pryč z toho trendu, já se považuji za trendového obchodníka, kde vyhledávám ty dlouhodobé trendy a podle toho plánuju ty strategie. Takže teďka jsem spíš jako kdyby z dlouhodobého hlediska neobchoduju swingový obchody, ale spíš krátkodobý, takže spíš intradenně. To znamená, že držím obchody jenom jeden den, ne týdny a měsíce. A já mám takové strategie protože ty shorty jsou většinou rychlí a rychle přichází nějaký odraz nebo něco. Samozřejmě tady u téhle ceny, teda u tohle indexu teďka vůbec nevím, co se teda bude dít, jo, mám tady 2 strategie nachystané, že 2 plány. Ta cena teďka se testuje tady tu důležitou úroveň toho supportu někdy kolem 4150, 4200 dolarů. Je i pod 200-denním klouzavým průměrem, který je tady vyznačený červenou čárou. Ten, kdo neví, kdo je 200-denní klouzavý průměr, tak se to budu snažit teďka hodně rychle zhrnout. Znamená to, že ta cena, kde se pohybovala během 200 dní. Jo, vidíte, že je to pro mě hodně důležitý ukazatel protože jak cena se dostane pod tuhle úroveň, což vidíte, že se tady stalo,
tak je to většinou hodně dobrý signál na to, že ta cena bude ještě dále klesat. Jo, short, spíš jako ten trh se převádí do shortů, to znamená, že spekulujeme na to, že cena bude níž. Ten týden tady uzavřel nemoc dobře na tím Spideru, mě se to moc nelíbí, jo, protože tady je obrovský jedna týdenní svíčka, průraz vlastně pod tu úroveň toho trendu, jo, a teďka pokračujeme dál, dokonce jsme uzavřeli i tady pod tou důležitou úrovní, ne sice úplně jako silně negativně, ta svíčka tady má nějaký ocásek, ale je to je to už hodně natažený, já to, co očekávám další týden, tak by se mělo stát to, že bychom měli vytvořit nějaký takový jako pullback zpátky. To znamená, že ten trh dýchá, aby se mohl přijít další pohyb jako dolů, tak ta cena se musí trošku navrátit, nalákat tam nějaký ty jako lidi, nějaký ty kupce a pak to klidně může bucnout jako ještě níž. Takže já teďka nemám žádný otevřený obchod, ani short, ani long, čekám na další týden, jak mi to vlastně tady v pondělí otevře, jestli tady bude gap prostě dolů, medvědí gap dolů a budeme pokračovat jako obrovským stylem jako v poklesu, tak už tam nebudu naskakovat, jo, když už, tak jenom nějaký krátký obchody, jo, nic dlouhodobýho, já si opravdu chci počkat, až ten trh prostě vyklesá a přijdeme k nějaké důležité úrovni a tam až bych chtěl potom spekulovat na nákup akcí jako dlouhodobě. Jo, takže pokud mi ta cena tady, klidně se může stát, že ta cena se nám odrazí už tady od tohohle supportu, jo, a přijde tady, pokud se mi tady vytvoří nějaký pin bar nebo nějaká zajímavá formace jako svíček, nějaký pattern, na který obchoduju, jo, tak klidně se můžeme odrazit a můžeme tady zažít opravdu zase takzvanou Santa Claus rally, kdy pojedeme do prosince, do konce roku jako nahoru. Jo, ta situace sice není ve světě dobrá, ale nikdy se tímhle neříte. Čím budou vycházet horší zprávy, že už je tady konec světa, blá, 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 tak to jsou nejlepší zprávy, kdy můžete nakupovat akcie za levnější ceny. Samozřejmě nesmíte nic uspěchat, jo, musíte si to zanalyzovat, opravdu najít společnost, která je pro vás důležitá, směrodatná na to, abyste do ní jako šli. Já obchoduji hodně ty indexy, nesoustředím se teďka vůbec na jednotlivé akcie, protože ty indexy mi uvádějí ten směr toho trhu. Já obchoduji Nasdaq a S&P 500. Nasdaq vlastně znamená, že má v sobě 100 společností jako největších technologických, jako je Facebook, Google, Nvidia a tak dále. A tyhle společnosti, když se na ně podíváme, tak i když ten trh padá jako S&P 500, tak ty akcie jednotlivý vlastně nejsou v žádným poklesu, tady je jenom nějaká jako konsolidace, vypadá to jako dvojitý vrchol, ale ta týdenní svíčka neuzavřela úplně negativně, jak bych si představoval, a pro mě tady nejsou žádný jako příležitosti teď nakupovat. Jo, pokud ta cena mi vyklesá někde na 200, nebo klidně jako kdyby tady níž, pardon, je to pro mě jako samozřejmě příležitost nakupovat dlouhodobě investičně. Facebook je za mě dobrá společnost, ale každý si může společnost zvolit sám podle ne už technické analýzy, ale fundamentální analýzy, kde si propočítáte, jaká má firma obrat, jak je zadlužená, jo, a tak dále, a tak dále. Je tam plno informací a podle toho se pak rozhodujete, jestli investovat nebo ne. Jo, takže vidíte, že ty velké akcie to furt drží ten trh, jo, nemají žádný obrovský propad, jak bychom si přáli vidět, jak už je to tady na tím Spideru a i jako tomu Nasdaqu, jo, to furt v takovým pomalým vyklesávání. Nasdaq dokonce tady teprve testuje ten 200denní klouzavý průměr, takže tady se bude rozhodovat, jestli pojedeme níž, anebo se odrazíme a pojedeme do Vánoc nahoru. Jo, uvidíme, co nám to ten další týden řekne. Jelikož nám padají indexy, tak se hodně řeší prostě teďka zlato, na který se hned teďka podíváme, jelikož se o zlato taky zajímá dlouhodobého hlediska, ale už jsem propásl tady ten nákup na těch spodních cenách, kde jsem čekal, že ta cena, jak nám to tady v minulosti pěkně tak jelo doprava prostě a do boku, nikde se to, jo, cena neudělala žádný bull run vysoký, že by vystřelilo, taky byly zprávy na $15,000 a takový ne, ta cena prostě šla doprava a nic moc se nedělo. Ta cena tady otestovala ten support $1,800 plus zároveň 200denní klouzavý průměr, vidíte, jak je tady ta červená čára. Odrazila se a potom ten týden tady vytvořil obrovský engulfing, kde tady opravdu přišlo hodně kupců a dostali se zpátky na ty úrovně po tím průrazu $1,900 a 2 týdny po tím, jo, pokračujeme furt dále. Teď jsme na té psychologické úrovni kolem $2,000, kde tady opravdu vidíme, že v minulosti ta cena přišla jednou, dvakrát, třikrát, teďka je tady po čtvrté, ale vždycky se vrátila zpátky.
Jo, pokud ta svíce, teďka co já tady očekávám na týdenním grafu, ten další týden, pokud mi ta svíce tady silně uzavře jako kdyby na tu úrovni 2000, tak to beru jako hodně pozitivní signál a budu hodně jako spekulovat na nákup long, na zlatě, na stříbře a dalších drahých kovech. Pokud se to ale nestane a tady se opět stane něco to jak v minulosti, pardon, dáme tam ještě ten týden, a tím to jde aspoň vidět. Jo, pokud ta svíce projede, pročadí, ale stáhne se za zpátky a vytvoří mi něco podobného, co prostě tady měl takový pinbar, jo, co mi naznačuje, že to bylo silný odmítnutí těch cen a ta cena klidně může jako pokračovat zase níž, tak jsem nakloněn, teďka vlastně nejsem nakloněn ani na jednu stranu, jenom čekám, co mi ten trh ukáže, buď long nebo short. Jo, pokud mi ta svíce silně uzavře, pak přijde, já vám to tady nakreslím, to, co očekávám, přepnu si teda na nižší rámec, na ten denní graf aspoň, tady to zvětšíme, ať se na to můžeme klidně podívat. Ať to vidíte. To, co tady očekávám, je, že pokud ta cena tady prostřelí, jo, tak už nenaskakovat určitě do těchto obchodů. Už vidíme, že ta cena už je hodně natažená, jo, je hodně natažená do takových obchodů, já neskáču, čekám na to, až přijde nějaká vracečka, pro mě to znamená, že otestování úrovně $2000, někde tady. A pak, jestli se tady vytvoří pattern nebo cvičková formace, která mi ukáže, že nechce jít ten trh níž, ale bude tady a přijde odraz, tak já klidně potom tady nakoupím a budu spekulovat na dlouhodobou pozici na zlatě. Jo, dokud ale tohle nepřijde, tak jsem pořád čekám, co vlastně to zlato a všechno nám ukáže. Jo, pokud ale ta svíce se stáhne zpátky, jak jsme si ukazovali z toho týdenního hlediska a uzavře potom jako když zpátky pod tady tou úrovni 2000, jo, tak ta cena zlata může klidně tady tak jako zase vyklesat na 1900. Klidně se to může stát, jak říkám, ta situace ani se tím není dobrá, ani na těch indexech, jo, pokud vidíme, že indexy vyklesávají, tak se přesouvá ten kapitál z jedných instrumentů do druhých, což znamená, že teďka jako akcie padají, takže lidi přesouvají peníze do zlata a drahých kovů. Což není vůbec jako špatný, jenom nezapomeňte na to, že nenaháníte ten trh a počkejte si, až ta cena přijde k vám. Jo, vidíte, že tady sice to zlato ustřelilo, to je strašně moc krásný, ale už nechcete naskakovat někde na této ceně, když to tady bojuje u toho supportu, zároveň rezistence. Když se tady podívám i na indikátor RSI, kde tady mají být důležitý úrovně, někde mám úrovně na 70 bodech a 30 bodech, kde vidíte, když ta cena byla na 30 bodech, kde to bylo někde tady, pod tou úrovní, tak přišel vlastně odraz nahoru a jeli jsme tu rally, která tam vlastně teďka nastala. Teď jsme zase u té úrovně 70 bodů, jo, takže já čekám teďka, jestli se to udrží tady a budeme opravdu jako pokračovat nahoru, anebo se to odrazí a vyklesáme klidně na tu úroveň znova 1900. Tohle je pro mě zásadně důležité, nikdy neobchoduju z denního hlediska, kdy už je to RSI takhle natažený. Pro vás, kdo nevíte, co to je, RSI je indikátor, který ukazuje přeprodanost a překoupenost trhu. Jo, vždycky, když ten trh padá, tak je to k úrovni těch 30 bodů, když se to dostane pod tu úroveň, tak už nerad jako shortuju. Jo, většinou snažím se vychytávat tady ty doteky těch vrcholů a potom teda uvažovat na nějakým tom shortu. Jo, nechci už teďka spekulovat na tým longu, protože pokud opravdu to zlato odstřelí, tak potřebuji tady vidět silný ten průraz a pak retest a pokračování dále. Ale pokud to jenom tady naláká ty kupce a pak se ta cena zase vrátí zpátky, tak to zase bude v tom bočním trendu a zlato se nikam neposune. Jo, je pro nás hodně důležitý, aby to zlato teďka udělalo hodně velký pohyb tady na tu úroveň, retest a pokračovalo dál. To si za mě myslím, že je teďka největší aspekt. Zároveň s tím obchodujeme euro-dolar, ten tady nebudu teďka rozbírat, protože než by to bylo zásadní, ale klidně se na něho můžeme podívat. Já teda jsem ho teďka dlouho neobchodoval, takže se hned podívám na to, co se tady děje. Já jsem naposledy obchodoval ještě euro-dolar, když tady jelo to v nějakým takovým jako trendu, pak to prorazilo a dlouhodobě teďka ta cena vyklesává. To, co se tady teďka se mi líbí, tak vlastně tady pod tím poklesu ta cena se dostala tady z toho klesajícího trendového kanálu, tady vylezla, jo, otestovala to zpátky, retest a teďka se držíte i v takovým pomalým jako kdyby stoupání. Jo, kdo obchodujete Forex a eurodolar, já teda neobchoduji nějak moc dlouhodobě, tady určitě jenom krátkodobý obchody v řádech 15-30 minut, nic víc tam neobchoduju. Jo, takže to máme tady k eurodolaru, který je vázaný samozřejmě na zlato a na indexy, co se tam děje.
Pokud nám budou akcie vyklesávat, tak věřím tomu, že dolar bude ještě posilovat a může se ta situace tady rázně jako kdyby změnit, může přijít ještě pokles. Pokud ale ne a ta cena se tady nějak ustálí a klidně, já už bych byl rád, kdyby jsme se mohli tady odrazit a klidně pokračovat jako kdyby dál. Ale situace ve světě není úplně tak dobrá na to, abych věřil tomu, že spousta velkých hráčů bude spekulovat na long, když ty zprávy a vlastně válka a všechno spojené s tím není úplně tak pozitivní, co bychom si přáli, tak proč by ty akcie měly růst. Jo, je důležité si přehodnotit teďka, jaká je doba, můžete investovat vše do nějakých vojenských institucí nebo něco takového výrobních, co prostě se zajímají o tenhle zbrojenský průmysl. Já to moc nemám rád, nerad bych to jako podporoval nebo tak. Ale kdo se o to zajímá, tak klidně může. Já obchoduji jenom hlavní indexy Ameriky a Evropy a u toho končím. Potom zlato, stříbro a kryptoměny a neboli Bitcoin. Víc jako instrumentů ani na obchodu, protože já sleduju hlavně tady tyhle tři, kde ten graf mám nastudovaný, opravdu vím, kde ten trh chodí si vybrat tu likviditu, jak se pohybuje a co od něho očekávat. Jo? To je pro mě strašně důležitý. Jak se hýbe americký index S&P 500, tak víme, že se hýbe tak celý trh. Tak to je vesměs za mě všechno. Probrali jsme tady, co jsme chtěli, probrali jsme akcie Bitcoin, který se hlavně spousta lidí na to ptalo, máme tady i to zlato. Pokud vás video bavilo a zajímáte se o obchodování na burze, tak další týdny, které budou hodně zajímavý pro vás, budou připravovat další videa. Klikněte na odběr dole a nenechte si ujít dalších příležitostí. Přeji vám pěkný víkend a nachystejme se na další týden obchodování. Mějte se, na viděnou.